vás vítám, tady je Rajniš. Vítám vás u měsíčního siderického výkladu. A teď se podíváme na to, když kliknete na odkaz v popisku tohoto videa, jak zjistíte, kde vám stojí měsíc ve vašem siderickém zvěrokruhu. Tady už vidíte, že jsem na stránkách Athena Chimenty, což je můj online spolupracovník, řekněme, konzultujeme spolu nějaké věci. A na stránkách se přesunete sem níže, kde najdete Sidereal Chart Calculator. Tam si kliknete na zobrazit víc. Chvilinku si počkáte a objevíte se tady. Možná bych vám mohl dát ještě pod ten odkaz přímo vlastně odkaz na tenhle ten kalkulátor. Nicméně tady už si zadáte svoje jméno, já tady napíšu teď třeba Lukáš mi chodí a dáme mu třeba rok 1985, že se narodil v březnu 15. a napíšeme, že nevíme přesně ten čas narození, to tady zaškrtneme, jinak bychom tady vyplnili hodinu, minutu, vteřinu. Dáme tadyhle greenický nebo možná dáme, ale víte co, zkusíme Semily třeba. co já jsem, Semily. A nebo ne, Praha je taková, že Praha. Čekejte, on to tam vyskočilo, asi to bude Prague Czechia. Tak. A dáme Generate Chart. Tohle je důležitý, na to kliknem. A tady se nám vygeneruje zvěrokruh. A pokud chcete vědět, jaký pořad máte shlédnout v tomto případě, tak vidíte tady to znamení, což je znamení měsíce. A v tomto siderickém inekválním zvěrokruhu stojí ve Střelci. Takže se budete, nebo Lukáš by se díval na měsíční siderický výklad ve Střelci. A když se vrátím k siderickým kompasům, které jste zvyklí sledovat, tak pak byste se řídili sluncem. A v jakém znamení je? Ano, že takhle jednoduše si můžete zjistit, jak na tom jste, proto vám dávám ten odkaz, no a teď už si užijte svůj výklad. Srdečně vítám u tohoto videa všechny, kteří mají Lunu v Hadonošovi, v inekválním siderickém zvěrokruhu. A stejně jako u ostatních, pro vás také platí, že po shlédnutí tohoto videa si můžete pustit ze této série video podle svého slunečního znamení ve stejném zvěrokruhu, tedy takové, které jste poslouchali v siderických kompasech. Tak, podíváme se, co tu pro vás je za poselství. Tak, dobrá zpráva je, že pokud řešíte něco karmicky, tak máte vědět, že se dostáváte do té iluzorní fáze, protože Vimail představuje teď nyní iluzorní část tohoto výkladu pocházející od té Luny. To znamená, můžete mít dojem, že splácíte negativní karmu, můžete mít dojem, že to, co děláte, chyby, které děláte, jsou nějakou splátkou, ale není tomu tak. Vyvazuje vás to z určité těžkosti. Důležitá informace je tady i u Valiela, který přepojuje vaše vědomí. Takže zdá se, že v měsíci prosinec, leden u leckterých z vás dojde k nějakému setkání s vyšší energií, která něco pročistí, která něco uvede do pořádku tím, že vlastně odpojí vás z té původní sítě a zapojí vás do nové. Není důležité vědět, co jste žili, jakou skutečnost jste žili, jestli to bylo dobře nebo špatně. A k té nové je důležité přistoupit s laskavostí. Zdá se mi, že to bude víc o takovém soucitu. Tím, že ale dochází k přepojení toho vědomí, tak do té minulosti se vám odsune
vnímání zármutku, které jste, ke kterému jste byli náchylní. Mohli jste prociťovat žál i starosti a teď přijde víc takové energie pomíjivosti ve smyslu odevzdání. Odevzdání se životu, odevzdání se tomu, jaké věci jsou. Abyste se vlastně dobrali nějakého čistého záměru. I mi tady chodí, že s tou pomíjivostí je docela možné, že vlastně odplynou i nějací lidé do té minulosti. Zahajel, který je pod Michielem, ukazuje na složitost života, který ale z ničeho nic, protože máme tady to přepojení vědomí, začnete brát tak nějak přirozeněji, že se uvolníte do svého životního rytmu. A bod Zahajel, který je zase vprostřed dole, rozšiřuje vědomí v tom smyslu, co všechno obohacuje můj život. Co bych mohl všechno dělat. Rozšiřuje mi vlastně vnímání, možnosti. A je to v protikladu tomu Vemajelovi, co znamená, já už teď nemusím čistit tu karmu a nemusím ji splácet, teď mohu začít něčím obohacovat svůj život. K čemuž jsem už dostal nějaký návod. I Jiciel říká, že návody jsem dostal. Inspirace byly. Takže já si udělám jenom nějakou revizi těch plánů. A přihlédnu k tomu, co teď žiju. Pokud se má situace nějakým způsobem zlepšila, vylepšila, můžu se vrátit třeba k věcem, po kterých si teskním, které odplynuly do minulosti, ale protože jsem je měl rád, tak jak to můžu začít dělat? Protože se nejednalo o nic špatného a protože to nemuselo být nutně špatné. Sajajel upozorňuje na věc takovou, že vlastně uvnitř vás začíná obrážet nový strom, nějaká nová představa o tom, jak byste mohli žít. Spolu s Ikamášem mi chodí, že tu něco umírá a může to být jak fyzické, tak řekněme obrazotvorně řečeno, obrazotvorné. Mohl odejít někdo z vašeho života formou úmrtí a mohla vás smrt nějakým způsobem zasáhnout. Ale protože tady máme toho Valiela, tak se zdá, že to mělo posloužit k tomu, aby se odkryla studna vašich přání, aby se začaly nějaké věci konečně dít. A ten největší blok vlastně mohl být spojený se strachem ze smrti. Jenže toto odplouvá už do minulosti, takže se zdá, že to je velmi aktuální, že byste už věděli. Ten Ikamáš říká, že vlastně tím, že opouštím svůj velký zármutek, tím se mi tvoří prostor pro světlo, pro ohnivou energii, pro vášnivou energii, dokonce i pro sexuální energii. Možná budu hledat někoho, s kým bych mohl svoji sexualitu realizovat, s kým bych ji mohl naplňovat. Chodí mi, že je důležitější se teď obklopit laskavějšími lidmi, než jsem třeba já sám k sobě, abych se vyladil na ten vnitřní mír. A když už jsem říkal o tom, co odchází, je dost možné, že někomu může odejít životní partner. Ať už ve smyslu rozvodu, rozchodu, anebo toho úmrtí. Osvobození skrze změnu. Osvobození skrze změnu. Ta změna mi přijde, že vychází z toho přepojení vědomí, že ta změna není venkovní, je vnitřní, že na jednu stranu bychom se mohli bát všeho toho, co tady ty karty v uvozovkách věští, ale
o tu změnu, která jde, se má udít uvnitř vás. Tak je důležité vědět, že máte na výběr tentokrát. Máte na výběr. Můžete udělat nějakou volbu, která vás posune k vašemu nejvyššímu dobru. Michiel upozorňuje, ale abyste si dali pozor na čistý záměr, abyste ho věnovali vyššímu dobru. Aby to nebylo, že ten záměr je jenom čistě osobní. Za hranicí poznání, tam, kde nejsi. To je téma, které nám otevírá celé toto údobí. Zdá se, že tam směřujete. Takže abychom se dostali za hranici poznání, tam, kde nejsme, tak potřebujeme více meditovat. Potřebujeme přizvat do našeho meditačního prostoru anděle, světelné bytosti, nanebevzaté mistry, božstvo, v které věříme. A teprve potom, když toto učiníme, tak se vlastně vyjeví odpověď, kterou potřebujeme znát. Já věřím v to, že byste si přáli v tuhle chvíli získávat odpovědi na své otázky, ale ty se vám mají vyjevit. Takže je důležité se spojit s vyšším vědomím, jak říká Ejmeziáš. A já bych se s ním spojoval tak, že bych pokaždé, když jsem mimo svůj střed, prohluboval svůj mír. Já to dělám tak, že se zastavím, otočím se kolem své osy, ruce spojím na srdci a procítím ho. Procítím ho. Takhle jednoduše. Můžeš se vrátit k tomu, co ti prospívalo. Takže nezapomeňte, že cokoliv z minulosti vás bavilo, naplňovalo, se znovu může vrátit do vašeho života. Nebo v momentě, kdy se váš život přeskládá podle nové vnitřní pravdy. Kvantová vlna zastupuje tady energii schopnosti kvantování, že si dokážu spoustu věcí vlastně vytvořit, že se stáváte velkými tvůrci pro toto období. Tak vám přeju, abyste stvořili to, co si přejete, aby to bylo krásné a aby vás to podporovalo. A my se uvidíme v únoru. Mějte se krásně.